Já vás všechny zdravím, vítejte u dalšího videa. Dnes si dáme trochu tu zingu. Dostalo se mi do rukou přední lízátko z favorita a jako první mi napadlo, jestli bude pasovat na Feldu. To víte, že bude pasovat. Chcete jen trošku upravit, příznout, tyknout, nahřát, jo a tak dále. Co budeme potřebovat? Jeden spodní plast, který bude z favorita, po případě z nějakého jiného auta. Potom nějaký šrouby, aby jsme to měli čím přišroubovat. Samozřejmě nějaký šroubovák, aby to bylo čím přišroubovat. K tomu nějaký vrták, abyste to měli samozřejmě do čeho zašroubovat. Potom nějaký lámací nožík, tušku, metr a v poslední řadě horkovzdušnou pistoli. OK lidi, jdeme na to. V první řadě potřebujete si naznačit, kde bude střed toho lízátka. Potom si naznačit, kde bude střed tady nárazníku, abychom to neměli křivý. Pak si to na rysky přiložíme, přišroubujeme a dle potřeby předěláme konce lízátka k obrazu svému. První strana hotová. Vypadá to takto. A takto to vypadá předtím. Tohle je hotový výsledek. Posuňte sami, jak to vypadá. OK lidi, to je pro dnešek všechno. Lajkujte, komentujte, usmějte se, mějte se. Čus. Takhle to vypadá ze spoda. Drží to celých 20 šroubků. Je to docela kruto přísný. Opravdu to není čím se chlubit. Nevypadá to hezky, ale snad to bude držet. Největší problém je na této straně. Jeden spoiler byl prasknutý a tady je vidět, jak je to místo prasknutý. Jinak to v celku, já bych si, že docela dobře drží, jsem s tím spokojený. Já vím, vždycky to může být lepší. Pak problém je, že jo, tady jedna strana, já vím, takových 20 centiáky chybí. Ta samý druhá strana zase asi tak 20 centiáky chybí. Je to na celý prst jeden.